Milí posluchači, je tady host do domu a jako každý čtvrtek vás od mikrofonu zdraví Martina Kociánová. O ním hostem do našeho rozhlasového domu je dnes režisér, scénárista a spisovatel Igor Chaun. V 90. letech byl považován za jednoho z nejtalentovanějších režisérů své generace. Není divu, jeho prvotiny velmi uvěřitelné příběhy byly v televizi zjevením a jeho všestranost vítaná. Dokumenty, třeba ten o Mikim Volkovi, satyra v podobě české sody, cestopisy a mystické dokumenty. Osobitý rukopis Igora Chauna nese více než 60 snímků. Co mu v průběhu let začalo připadat důležitější než filmařina? Jak se to stane, že muž podle jeho vlastních slov téměř dospěje? Co tak usilovně už dvě desetiletí hledá a co našel? O tom všem už za chvíli. Milí posluchači, když můj dnešní host získal maturitu jako horník na dole Clement Gottwald na Kladně, málo kdo by předpovídal, že se stane jedním z nejosobitějších režisérů své generaci. Ale jeho práci znáte určitě i vy. Nikdo si oblíbil jeho rané horory, velmi uvěřitelné příběhy. Mnozí znáte jeho dokumenty o České filharmonii Martině Sáblíkové anebo nejnověji o osobitém novináři Jiřím X. Doležalovi. Někteří mého dnešního hosta znáte ještě spíše z České sody anebo nově z Pošty pro tebe jako spolutvůrce Genu či cestovatelsko-mystických dokumentů Skutečný svět nebo Cesta do Indie. Jiní zase znáte spíše jeho internetový projekt Goša. To vše je režisér Igor Chaun, který je mým dnešním hostem. Zdravím tě. Zdravím, dobrý den, děkuji za pozvání. Igore, ty žiješ a pracuješ v takových zvláštních etapách, cyklech. Kdyby si na takové té pomyslné časové přímce, kterou jsme museli vždycky doplňovat v hodinách dějepisu. A kdyby ty si na ní měl vyznačit takové důležité, důležité, etapy, důležitá data tvého života. Je mi jedno, jestli to bude osobní nebo pracovní. Která to jsou? Martino, ty jsi mě teď moc zaujala. Ty jsi mi připomněla takový ty z dějepisu. No právě. Ty dějový linky, vždycky tam byl neandertálec, pazourek, <laughs> pak středověk a pak už tam třeba jako byl Gagarin, jak letí do vesmíru. A protože jsme pokrytci, tak popíráme, <laughs> že na konci bude zase neandrtálec. <laughs> no. Ale jak by, vypadala, jak by vypadala ta tvá no časová jsem, dějová přímka? No já, se, tak já jsem pazourku. <laughs> to já nevím. Ne, ne, děkuju za ten hezký příměr. No tak já si uvědomuji, že lidský život se odehrává v jakýchsi přirozených cyklech. Říká se, že je to zhruba sedm let a ono to vychází. Já jsem v roce 2011 vlastně se po druhé vrátil z Amazonie a pln inspirace jsem založil ten kanál Goša a spolek Goša a Myslím, že lze říci, že z pohledu realistických lidí jsem do jisté míry ulétl někam jinam. Nicméně já jsem si tu dobu nesmírně užil. Jak si řekla, existuje ten projekt Goša, točíme videa, na internetu jsou spousty prostě zajímavých rozhovorů s lidma, ale ten můj příběh se teď vrací k režisérovi. A já si to nesmírně užívám a jsem moc rád za těch symbolických sedm let, kdy jsem se naplno věnoval věcem mezi nebem a zemí a vlastně jakýmsi přirozeným pokračováním mé touhy po duchovním poznání je návrat do praktického života a výkon prostě člověka jménem Igor. Když jsem si pouštěla některé tvé přednášky v tvé internetové televizi, tak jsem si říkala, jelikož mám představu, že každý režisér musí přirozeně být jaksi sebestředný, tak jak si vlastně snášel ty nadějný režisér, který měl za sebou spousty úspěchů a, a protežovaných dokumentů a podobně, tak jak si vlastně najednou snášel tu nálepku, kterou si vysloužil, no, on teď jezdí do Amazonie a pije tam a jahuasku a pořád mluví o Bohu a Ježíši. On je asi v nějaké sektě a kdo ví, co, co, s ním je. Jak si to vlastně zvládal tady, to, že se najednou zařadil do úplně jiné kategorie? Eh, Martino, otázka je logická, ale je to otázka pramenící z pohledu zvenčí, zevnitř. Já měl obrovský. Mám do jisté míry stále, i když já vždycky, když začnu hovořit o svém poznání, tak připomenu, že jsem pořád plnej chyb a že klopítám a tak dále. Ale prostě... Abych to zjednodušil a řekl srozumitelně. Já jsem od dětství byl nadán jakousi bolestí života a viděl jsem takové ty chyby v Matrixu. Mně prostě od dětství přišlo, že tenhle svět nemůže být všechno. Že zatím musí být nějaká vyšší ruka inteligence či stvořitele. 90. léta byla ve znamení buddhismu, vypasána, nádech, výdech, chřípí nosu, a pochopil jsem, že kdybych tak asi sto let meditoval, tak možná se o kousek posudu dál, což ale říkám s obrovskou úctou a respektem vůči kráse budhova učení. Jenže na těžký případ je třeba těžký nástroj, silný nástroj. Na mě vlastně ten osud zavál už v roce 2000, poprvé 2001 do Amazonie a o pár let později znovu a... Mně to ukázalo existenci duchovního světa, mě to ukázalo světlo, existenci světla. Takže když ty se mě ptáš, tak já vlastně jsem to měl nahrazeno úžasnýma zážitkama, poznáním sebe sama, postupným procesem chápání sebe a taky radosti z reakcí některých lidí, kteří se dívali na videa a řekli chauné bejku, Ono nám to pomohlo, ono nám to udělalo radost. Nějaká, hele, na mě se koukají paní, když žehlej. Což mě samozřejmě jako stále režiséra mrzí, protože já i s těma videama pro YouTube si relativně obrazově hraju. Já třeba dělám obrazové korekce. No, na tohle ti já musím říct větu z vratných lahví. Žehlil Milí posluchači, o návratu Igora Chauna do praktického života a za kameru si budeme povídat za malou chvíli. A především se scénáristou, režisérem a také věčným hledačem Igorem Chaunem. Igore, my jsme se před malou chvílí bavili o tom, jak si vlastně změnil trošku takovou tu předpokládatelnou režisérskou úspěšnou dráhu na začátku 90. let, kdy si se začal zabývat východními filozofiemi, Odjel si vlastně hledat, odjel si studovat buddhismus do Indie, Thajska. Vznikly velice zajímavé dokumenty, setkal se s Dalajlámou. A já jsem nad tím přemýšlela, když jsem se na ty dokumenty dívala. Ony jsou silné, jsou zajímavé, ale říkala jsem si, do jaké míry může člověk poctivě odjet někam hledat sebe sama a mít sebou kameru. <laughs> tak to je velký oříšek. A nejlépe se to daří právě v Ázii a v Indii, protože ona je nesmírně fotogenická. Srdce mě bolelo e, v Amazonii, že vlastně nešlo to natočit, co jsem tam prožil. Ona je, ona je paradoxně velmi stere, stereotypní. Velmi, to je jenom světlo, tma, déšť, bahno, e, rostliny, e, změť, spleť, cestička. Hmyz, velký žáby, velký hmyz, ale vlastně nemůžeš natočit to, co tam vnitřně prožíváš. Oproti tomu Indie skýtala pestrobarevný svět smrti, nemoci, eh, narození, umírajících na ulici. To já chápu, ale přesto jsem se ptala spíše na to, že když člověk drží kameru v ruce, anebo před ní ještě navíc třeba i stojí, eh, tak eh, spoustu věcí dělá na efekt. Je to pravda. Můžeš se pojistit tím, že natočíš hodně materiálu, což dělám vždycky já. A oni tam vždycky pak jako vzniknou takový střípky, kdy se prostě zapomene na tu kameru, kdy se tam děje něco výjimečného a z toho se prostě ten dokument poskládá. A když pak stojíš jako jeden ze dvou štábů na světě, který dostal přístup k Dalajlámovi, kterého Dalajláma přijal, když si povídáš se slavnou hvězdou Richardem Gírem, který tam také zrovna přijel meditovat. Tak v tu chvíli co si víc? Jsi víc buddhista nebo filmař? <laughs> filmař. Filmář, filmář a mus... To jste úplně přesně vystiženo. Já jsem si, Martino, představ si, to setkání s Dalajlámou naplno prožil až ve střížně. Já až když jsem si to v klidu pustil ve střížně, tak já byl dojatý, že se to odehrálo. Že v tom roce 98 opravdu nás v Bodgaji přijal nás a tajvanský štáb jako jediné při, návštěvě, navštěvě, kdy tam přijel zde Ramsali a Prostě ten filmař myslí na to, jestli je konektor ve správné zdířce, odkud jde světlo je to asi podobný, co máš i tady do jisté míry s mikrofonem a s písničkou a s návazností se vším. Ty máš vlastně velkou výhodu, že máš tu střižnu, protože nám ostatním se ten život většinou promítne až před smrtí. Střížná je v tomto případě velká, velká, výhoda. Když jsme se bavili o tom, že ty si prošel tady toto období hledání a ty jsi pojmenoval, že nejdůležitější vlastně asi pro tebe byla ta Amazonie, kde jsi vlastně paradoxně příliš točit nemohl. Tak já teď stoupnu na ten kýlet, protože ty si ochutnal a jahuasku, všichni posluchači určitě vědí, že je to takový omamný nápoj Nejsled, z liány. Nejsilnější přírodní halucinogen. Tak, tak, tak. A i ty, většinou, když lidé toto ochutnají, tak pokud to nejsou turisti, kteří jedou jenom za nějakým, nějakým efektem, tak na to člověk musí být hodně připravený. A myslím si, že takovýchto lidí toužících po osvícení, kteří si tu cestu zkrátili přes nějaké halucinogeny, jsou plné bohnice, protože najednou uviděli něco, na co nebyli připraveni. Neměl jsi třeba ty strach? No tak oni jsou plné bohnice i lidí, kteří nepožili a jahuasku. To za prvé. A za druhý existuje jednak příprava těla a pak taky příprava duše. A ono se říká, že zejména tato nesmírná síla, tahle zvláštní přírodní inteligence, si do jisté míry ty lidi volá. Bez pochyby to na mé cestě životní bylo. Já jsem měl obrovské štěstí, že jsem se dostal vlastně díky přátelům, kteří mi řekli o té cestě e, v jižní Amazonii do takové pralesní církve křesťanské, která opravdu v takovém nádherném dřevěném šesticípém, kosteli, šesticípém kostele zpívala písně k Pánu Bohu, k Ježíši Kristovi, k paně Marii. A rovn, ty písně byly rovnocenou součástí těch rituálů a bylo to velmi ošetřeno. Bylo to ošetřeno Otčenášem, zdrává s Růžencem. Takže tam jakoby ten přístup těch negativních sil byl velmi, velmi opečován. Já mám jen ty nejlepší zkušenosti. V tuto chvíli se vám odpo, odpojuje polovina posluchačů. Martínko, nemyslím to. No, všim si z toho, ale někdy třeba na... Počkej, počkej. Aha, počkej. Ano. Neodpojuje. Ano, pana režisera. Neodpojuje, neodpojuje, protože doba se mění. A my se nebavíme o nějakém drogování někde na acid party, acid house, nebo někde na záchodcích. My se bavíme o přirozeném rituálu, který provází lidstvo od nepaměti. Ale my jsme jim odvykli. My jsme Prvé Západní civilizace. A jsme začali drogy zneužívat. Ale já v žádném případě, prosím, nejsem, to asi by mělo naplno zaznít, propagátorem té věci. A dokonce, vždycky, když mám někde nějaká povídání, tak zdůraznuju, že tohle byla cesta pro extrémně zlobivého Igora Chauna. A netrpělivého, řekla bych. A no, ale ještě víc zlobivého než netrpělivého, který potřeboval dostat kolejnicí do hlavy. Tenhle nástroj je opravdu velice silný a má tu obrovskou, abychom řekli, co to vlastně dělá. Ano. Ono to mění stav vědomí a dočasně to zvedá člověka do jakýchsi vyšších vibrací dimenzí souvislostí. Je to neuvěřitelný lék, a kdyby mi o tomhle někdo vyprávěl předtím, než jsem to zažil, tak jak už si řekla, Sám bych ho do těch bohnic e, poslal. Mé poznání, dobře, vidím, že už chceš pustit další písničku. Ne, ne, já jenom... já se tady hledám jednu poznámku, ale nemůžu ji najít. E, já jenom prostě chci říct, že celé bych to schrnul: to poznání, že hmotný svět není všechno, že přirozenou součástí je duchovní svět a že dokonce je ten hmotný svět určitým způsobem odvozen z duchovních příčin. Že prostě existují duchovní bytosti, pravděpodobně existuje více životů, dokonce více multiplicitních realit vedle sebe. Myslím si, že my, jako lidstvo, jsme stále ještě na začátku poznání. Dokonce, abych ještě teda naplnil tvou vizi, že se odpojí posluchači, tak bych ještě dodal, že jsem tam objevil mimozemské civilizace. Já, který jsem se vždycky smál takovým těm, bendovcům a vždycky jsem se tomu vysmíval. Je to velké dobrodružství poznání, ale zároveň vůbec nevadí žít dobře svůj život, mít v pořádku DPH, zimní pneumatiky a vztahy v rodině ono se to pánu bohu taky líbí. Musím říct, že tato skondenzovaná hmm, tvoje hmm. cesta působí poněkud po eh, překvapivým dojmem. Já jsem hledala jednu poznámku, kterou jsem našla, že ty, když jsi dělal rozhovor eh, v, se Stanislavem Grosem, grofem. Do, eh, grofem, pardon, do, do Genu, uh -huh. eh, tak eh, říkal, že jsme jediná civilizace v historii lidstva, která vědomně vypustila rozšířené stavy vědomí a informace, které jsou v nich přístupné ze svého životního rejstříku. A ale... diagnostikovala je psychopatologickými termíny. No, ono to tak někdy může působit, ale my si za malou chvíli budeme povídat ještě o tom, jak se můj dnešní host Igor Chaun vrací za kameru s takovou svojí vervou a stojí nohama na zemi. A kromě toho se můžete ptát také na dopoledne zavináč rozhlas.cz. Miky Volek jen kousek lásky a nám to vlastně připravilo půdu s mým dnešním hostem, režisérem Igorem Chaunem, pro jeho práci, protože jedním z takových nejvýraznějších tvých prvních dokumentů byl <hým> právě dokument věnovaný. Miki Volkovi. Ty se dokumentům věnuješ i dnes. Dokin šel právě tvůj dokument Nepřesaditelný o JeX X. Deležalovi a také si natočil dokument o Rychlobruselařce Sábníkové. Tak to byl krátký gén. Ano, to, a, ano. A taky tam ještě máme dokument o České filharmonii. Taky. Řekni mi, jakým způsobem se vlastně vyvíjí tvoje dokumentaristická práce od té doby, kdy jsi natočil tu svoji prvotinu s Mikim? Já v dobrém slova smyslu většinou pracuji na zakázku. Já prostě přijmu zajímavou zakázku od někoho. A já teď méně dělám pro českou televizi, protože musím zcela upřímně říci, že poněkud složitý hierarchický a schvalovací systém v ČT nyní existující poněkud odrazuje netrpělivé tvůrce, navíc velmi svobodomyslné, jako jsem já. Takže já jsem si našel spíše vlastní teď jako kanál a vlastní, vlastní jako možnosti, jak pracovat. Jednak se realizuju na tom kanále Goša na YouTube, ale na jaře se stala podivuhodná věc. Přišli za mnou z reflexu Milda Tesář, se kterým jsem kdysi dělal českou sodu a říkal: My jsme mediální partner Karlovarského festivalu a napadlo nás, že bychom měli být, mohli být první časopis na světě, který na pětihvězdičkový eh, festival přiveze vlastní film. A nejlepší, co máme, je náš ikonický, mírně šílený, kontroverzní Jiří X. Doležal za tři měsíce je festival, když do toho s náma, jsem říkal, to je, tak neši, to je, tak šílená nabídka, že to nelze odmítnout. Vůbec si nerozmýšlel? V podstatě ne, protože já, ona to přišlo ze zhora, protože dobrý je vysílat jako informace nahoru, co chceme. Já jsem myslel, pane bože, Rád budu točit, mám energii, jsem ochoten mučit se znovu ve střížně výběrem <laughs> materiálu. A v tu chvíli přišlo toho. Volá A... Tesař, ale když ještě se zeptám na toho, je X doležela, uh, myslím, že všichni posluchači vědí, o koho jde, tak jeho kolegové říkají, že ho nikdo moc nezná, přestože s ním dělají čtvrt století v jedné uh, redakci, takže je to pro ně tak trochu přízrak. Oni by uh, pak poděkovali. Oni říkali, že díky dokumentu ho i po těch 25. <laughs> Letech, že třeba nevěděli, že ho někdy neviděli jíst, že nevěděli, kde bydlí, jak bydlí, něco věděli, že chodí na ty trilobity, ale já bych možná spíše ještě chtěl jako vyzdvihnout takovej oblouk radosti, radostní svobodný tvorby, protože Jiří neuvěřitelně spolupracoval. Vyndal telefonní seznám a dal mi své milenky bývalé, bývalé manželky, své takzvané hejtry, co ho jako hejtujou, hmm. poskyt mi veškerý komfort. On chtěl být poznán. On tvrdí, že má narcistní poruchu osobnosti <laughs> a že když jako je o něj zájem, tak žije. Takže on vlastně, ona to do sebe všechno zapadlo. A ještě já bych chtěl zmínit, že já jsem měl od reflexu naprosto volnou ruku. A to natolik, že chvíle jsem měl pocit, že se nemám koho zeptat, jak to mám udělat. Takže já jsem si uvědomil to, co má být při tvorbě, že šéf jsem já. Třeba jestli tam mám ponechat ten zvláštní double konec s dvojitou poentu, která je hodně atypická, ale nakonec ve filmu zůstala. A chtěl bych říct, že se nám to povedlo udělat. Má to 83 minut. Opravdu jsme stihli premiéru ve Varech v Termalu. Do, měli jsme úspěch, dokonce se při, dávala projekce, pak jsme byli na Colors of Ostrava, na letní filmové škole a teď půjdeme 16. listopadu do kin. Já to moc doporučuju. Já tomu říkám, že to je takový 90-letní dokument. Je velmi nekorektní. Věci se tam nazývají pravým jménem. Je tam spousta zvádlivě vulgarismu, ale zároveň je to, jak řekl můj snad mohu říct přítel, kamarád, výtvarník a léčitel Vladimír Kavka, tak je to, jako, je to obnažení a obnova jedné lidské duše. Jiří se nám v tom filmu zcela ukáže, včetně poenty z dětství, a mě to prostě přineslo velkou radost a ukázalo mi to, že mám tvořit, můžu tvořit a že to nese ovoce. Kolegové z Reflexu napsali, že tvá obvyklá pracovní metoda směsice klukovské drzosti, tazatelské důslednosti a mimořádné empatie se ukázala mimořádně účinnou. A to cituji. A tak si říkám. To si ty. A nebo je to vlastně i léty vycizelovaná technologie, která k se objektům zkoumání dostat na kobylku? OB, řekl AB. <laughs> je to OB. Je to moje osobnost, ale zároveň mně se prostě takhle dobře pracuje, že jdu těm lidem zdánlivě po krku, ale dělám to v laskavosti, takže jim je v tom dobře řekni mi, je to tak, že občas těch lidí vytáhneš něco, co mm. si řekneš, že by vlastně mělo zůstat skryto? Oni mi to řeknou. Oni mm. mi pak řeknou, že si uvědomili, že řekli něco, co vlastně buď dlouho neřekli nebo říct nechtěli. Já bych možná ještě dodal, že vlastně tenhle ten náš dokument má takové jedno zajímavé pro mě vyústění, že přišla nabídka od Marka Stoniše, šef redaktora a z Reflexu a já už jsem teď v tyráži jako volný redaktor Reflexu a píšu pro ně rozhovory a nebýt tam té svobody a on někdy říká Marek v Legraci, že to je chráněná dílna. Já bych asi jinde takový přece stálý, stálou nabídku nepřijal a mám z toho radost. Ty si řekl, že se ti nebo já jsem to řekla, že se ti občas podaří z lidí dostat něco, o čem oni si pak uvědomí, že by to možná mělo zůstat skryto. Když ty si vydal své deníky a ne smrt režiséra, tak nestalo se ti to tež, že když si to dneska prolistuješ, tak řekneš, páni, možná jsem byl trošku moc upřímný, možná by stálo za to. Uh nebýt. No, já jsem moc rád, že jsem tehdy ty šílený deníky vydal. To bylo v 90. letech a já jsem do svých asi 27 let vydal 1200 strán s názvem Deníkanem smrt režiséra. Tehdy to byl trošku skandál, protože to bylo velmi natvrdo. Já jsem rád, že jsem to udělal tehdy, protože teď už bych asi si nedovolil ty věci takhle, takhle natvrdo popsat. Jsem za to rád. Ještě mi dovol Martino říci, že já jsem si jako malý chlapec, vášnivý čtenář, přečetl citát jakéhosi ruského spisovatele, o kterém nic jiného nevím. Jmenoval se Konstantin Fedin. A ten citát zní, poznej sám sebe a poznáš i ostatní. A mě to jako malýmu klukovi nesmírně uvízlo v paměti. A já prostě skutečně věřím, že odlišnosti jsou zdánlivé a podobnosti jsou převažující. Takže když já popisuju upřímně svůj život a popisuju ho s nějakou sebereflexí, tak poskytuju čtenáři nebo divákovi možnost se poznat a třeba i v něčem léčit. Milí posluchači, i vy máte možnost ptát se na cokoliv mého dnešního hosta Igora Chauna. Máte-li odvahu? <laughs> a já opět dodávám a s režisérem Igorem Chaunem. Igorem, tvůj tatínek, lékárník, ale také úspěšný skladatel a malíř ti v jedné zácné chvilce, kdy jste spolu vedli rozhovory, řekl, že jeho prokletí je, že mu pán Bůh nadělil více talentů a on se tedy nemůže věnovat vlastně pořád všechno tu energii naplno jedné věci. A když tak sledují tvůj rozptyl a rozkmit, máš to potátovi? Mám to potátovi. Mám to potátovi. E, I v tom se projevuje ona jakási netrpělivost. Já jsem si zkusil vydat knížku, vydal jsem povídky, večeře u Mahráči, a už mám knížku, šel jsem dál. Udělal jsem filmy, šel jsem dál nakonec stejně mě nejvíc vlastně drží a láká ta, ta, duchovní oblast. A já si, Martino, nesmírně cením toho, že můžu na těch sociálních sítích posílat do světa zajímavá videa o lidech, prostě, že můžu dělat tuhle tu práci a předávat tu inspiraci a ona někdy, ta, někdy ty reakce chodí moc hezký. Znamená to, že ta meta, kterou asi má každý režisér, celovečerní film už není podstatná, není nejdůležitější. Nadino, já nejsem nejvíc režisér. Teď ono to bude znít pateticky, ale bylo to bolestně jako dohledaný. Já jsem opravdu hlavně člověk. Já jsem prostě člověk. Já jsem velmi bolestně hledal Igora člověka. Já někdy v Legraci říkám, že jsem moc dlouho chtěl lítat. Mě, mě země nestačil. Já jsem záviděl andělům a pta, ptactvu nebeskému. A vlastně jeden z výsledků toho mýho takzvaného duchovního hledání je, že jsem přijal Igora člověka. Já jsem se ohledl a zjistil jsem, že mezi lopatkama nemám křídla a z toho jsem usoudil, že mám šoupat nohama. Počkej, otoč se. <laughs> Na rozdíl od tebe je nemám. že <laughs> mám prostě šoupat Bystrý chlapec. <laughs> od tebe mi kompliment ohledně bystrosti velmi zvětší a sedí. Dobře, tak to, jak ses asi viděl v 90. letech, jak si viděl svoji budoucnost, tak to se pravděpodobně změnilo, protože tehdy to byla taková ta klasická jízda. No, ona byla ne? taky jiná doba, byla že? Byla jiná doba, byli jsme mladší. Všechno dovoleno. A moře pokolena to zažil asi každý mladý člověk. Co pokolena? Moře Moře pokolena. K to se tak říká. To já neznám. Když, to když to mám... je nářečí vaše, ne? Odkud ne? Ne, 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 moře pokolena, to je tako, že, že ti sahá moře jenom po. Kolena, Aha. protože mladý člověk má pocit vždycky, že změní svět. Ty jsi ho neměl? Já měl ponosní dírky možná. <laughs> no, tak je vidět. <laughs> Igore, to znamená, že teď, když točíš dokument, tak je ti jedno, jestli bude v Karlových varech na festivalu anebo jestli bude na internetové televizi? Tak není mi to jedno, ale Ona mi vždycky maminka říkala, ona, ona už odešla, dneska teda máme shodou okolností dušičky, den památky zemřelých, a ona vždycky říkala Igorku hlavně se z toho neposírej. Mm -hmm. A já jsem si, tak, ale taky třeba říkala Igorku per aspera ad astra, přes překážky ke hvězdám. Já jsem měl výjimečnou matku, cáklou, ale hodně mě směřovala nahoru a já jsem si to uvědomil teď v těch varech, hlavně se z toho nepo. Udělal mi to v obrovskou radost, ale stejně tak mi udělá radost, prostě, když má něco pět tisíc, pár tisíc, nebo stovek zhlédnutí na těch sociálních sítích. E, Tam je obrovské. Pro, pro netrpělivého člověka pro, v, v tom rychlém tepu doby je nesmírně krásný, že já něco natočím a večer to zveřejním a třeba ráno to má několik tisíc zhlédnutí. A to je úplně něco jiného na rozdíl od té Vzpomínky nám, když já doufám, že pro televizi budu točit, ale tam se čeká rok, dva roky od začátku výroby. Tohle je za noc. Takže oboje mě těší. <laughs> <laughs> já už jsem se na to jednou ptala, ale přesto, jak se mění uh, Igor, uh, chaun, režisér a dokumentarista, když hovoří s lidmi, které zkoumá a jejich život a dílo nějakým způsobem zachycuje? Je tady rozdíl? Protože je. já ho samozřejmě vidím, když se podívám na tvůj dokument o Miky Volkovi a když se podívám na tvůj dokument o České filharmonii, mm -hmm. tak je tam rukopis a přesto to dělá jiný člověk. Martino, je a je to podle toho subjektu, podle toho člověka. Já uvedu dva konkrétní příklady. Já teď natáčím pro Združení Mimo Domov dokument o dětskách, která vycházejí z dětských domovů totálně ne nebo často mm -hmm. velmi nepřipraveny. Na prostě v 18-19 letech stojí před dětským domovem s igelitkou a pár tisícovkama a ačkoliv předtím měli super péči, tak oni nejsou sociálně připraveni žít a upadají do dluhových pastí, do, do, narkomanie, někdy do dokonce prostituce. Je to moc zajímavý natáčení a tam samozřejmě jednám úplně jinak s těma klukama, kteří se mi to mě pomáhá, že jsem ač s umění milovné rodiny prošel tou etapou toho horníka vyučenýho. Takže mě jako baví s různýma sociálníma skupinama hovořit jejich řečí a nemusím se přetvařovat. A druhá, druhý příklad je, já jsem teď dopoledne točil pana, já jsem to řeknu dobře, abych to nespletl s Hilsner ten kandidát Hilšner. <laughs> Mudr Hilšner, já jsem ho teď točil, jak on oznámil, že bude kandidovat, protože sehnal podpisy respektive poslance hlasy. A to je tak neuvěřitelně, si fakt se byl poprvé v osobním kontaktu a prostě s kandidátem úplně jinak hovořím, než třeba s klukem z dětského domova. Hmm. Milí posluchači, pokud vy chcete hovořit s Igorem Chaunem, tak se ho ptejte na dopoledne zavináč .cz. Milí posluchači, mým dnešním hostem je režisér, spisovatel scenárista a hledač, jak on také říká, a nacházeč Igor Chaun. E, Igore, na tvé práci, jak už jsem to zmínila, je patrné, že jsi vždycky byl takový široce rozkročený, ale přesto mě na tom samém začátku máte jedna věc. Když tě nepřijali na konzervatoř, na herectví, tak kde je od herectví ten přímý krok k tomu jít studovat hornickou střední školu na Kladno? To mě máte. Martino? Ten, ten, důvod je ku podivu herecký. Herecký důvod. Já jsem končil devítiletku, nedostal jsem se na herectví, na konzervatoř, dokonce ani na filmovou průmyslovku do Čimelic. A v té době jsem vyhrál jako 14-letý konkurs na dětskou filmovou roli Tři od moře. Uh, což bylo uh -huh. o tom, jak se pilní. oblíbený řeč. film v dětství. Jo. No, jo. Jezdil jsem v obráceně na oslu. Uh -huh. A tam hrozilo, že o to přijdu. Protože produkce přišla, říkala: Igore, máme socialismus, my nezaměstnáváme děti jako nevykořistujeme děti jako v kapitalismu. A musíš nám přinést papír: kohokoliv, že tě pokryje a že ti dovoluje po dokončení devíti letky jako jet na to natáčení. A tak teď se mi to vysvětlilo. já jsem vza, my jsme normálně vzali letáček kladenských dolů, náborář pan Bláha na Vinohradě, na Vinohradech jsme tam jeli, slíbil matce, že budu mít deputát a tepláky a 450 korun, což byly obrovský učňovský peníze měsíčně a matka, ona byla šetrná a taková patetická a vykřikla Igorek prodlouží dělnickou tradici naší rodiny hmm. jako podělečkovi, to byl strojmistr v pivovaru u Barona Ringhofera a najednou hodili za hlavu všechno, prostě a kavka, by... dostojevsky, felíny, co do mě spaly A já, ale ono. A Igorek prodloužil, protože ty si tam skutečně no, získal maturitu. To, ale ona to byla způsobem krásná doba. Já a ty jsem, jsi skutečně fáral? Já jsem fáral. Ty jsi rubal na předku a měl já jsem já byl elektrikář, Aha. ale chodil jsem na předek, hmm. ale my jsme fárali s muklama, hmm. který nahoře byly ve voliérách v, v pouštěný a dole vlastně nás odlišovala pouze barva přilby. Já bílá, oni červená. Hodilo se ti to někdy v budoucnu? Lidsky bez pochyby. Já jsem žil v... Umělém světě pábitelské matky. A já jsem díky těmhle čtyřem letům zaprvé pochopil, že v tomhle světě za myšlenkou musí následovat čin, mm -hmm. což maminka často zapomínala. A za druhý jsem dostal krásnou hornickou maturitu a díky ní jsem se pak dostal na FAMU, kde si mysleli, že na scenáristiku dostali hornického učně, že budu dělat prv, opět nějaký dělnický scénáře, ale já jim místo toho dones horory typu a dála. <laughs> Musím říci, že ty jsi tak krásně teď to pábení svedl na svoji maminku a já jsem teď pochopila, proč tvůj spolužák, režisér Hřebejk, říkal, že všechny zajímavé věci si udělal, jenom když tě někdo vystrčil z bezpečné planiny snění. Tak tedy po mamince? To je velmi zajímavě řečeno. Já tenhle citát neznám, ale Honza byl tak hodnej, že dokonce ve Varech teďko měl slovo při té naší premiéře. Já jsem si toho vážil. I když se teď nevídáme už moc, tak s Honzou Řebejkem, Petrem Jarchovským jsme byli opravdu hodně silná trojice a zažili jsme naprosto krásné věci na FAMu. Já už dám trošičku prostor také našim posluchačům. Ptá se vás Rudolf, zda byste ještě natočil dokument z oblasti politiky, jako byla léčba Klauzem. Určitě. A já dokonce teď ve spolupráci s Reflexem vlastně dneska jsem roztočil dokument, který jsme pracovně nazvali Všichni prezidenční muži a budeme na webu Reflex.cz zveřejňovat jednotlivé medailony, portréty. A já se k tomu pokusím přistoupit trošku atypicky, takže třeba se budu ptát kandidátů na nějaký vtip, na to, co je vnitřně opravňuje k představě stát se prezidentem. A moc se na tu práci těším. No, to musí být tedy velmi konst, konstrukt. Hele, říct jsem... takovou odpověď. Proč si se... myslím, že já bych se měl stát prezidentem? Odpověděl jsi na to? No, ty jsi říkal, že už nemám jmenovat toho, co jsem <laughs> ne, dneska točil, nevím. ale on moc hezky odpověděl. My jsme takový a tady večkej, Já ještě musím něco říct. Představ si, že já jsem si tek textoval s Jiřím Ovčáčkem. A on mi normálně byl hrozně slušný, protože já byl slušný. co mi to dělá? a on, oni, oni, nás pravděpodobně pustí do blízkosti pana prezidenta při výjezdu na, do Ústí nad Labem. Takže já budu mít i pana prezidenta Zemlana. A to samozřejmě dokumentarista ve mně. I, Je ob, rád? I občan plesá. Tak už máš Richarda Gíra, Dalajlámu a pana prezidenta. Ano, tak to už chybí jenom kajínek. Ti, no. Píše ti, píše Vítek uh, a píš když byli jsme pěstounská rodina, dvě dívky, jedna od tří, druhá od devíti let. Bylo by zajímavé udělat rozhovor s dětmi, které sice vyšly z dětských domovů, ale měly možnost být v pěstounské péči. Na to se dá říct, ano, to je zajímavé. A jak ty hledáš náměty na to, co budeš dělat? Já asi můžu říct e-mail. Určitě. Goša, g o s h a zavináč seznam CZ. Prosím, ať mi napíšou. A přesně tyhle podobné případy hledáme. My totiž budeme točit do dokumentu dospělým ze dne na den, jak ty případy, které to zvládly, tak ty, které padly. Doufám, že tohle je případ, kdy to zvládli. Doufejme také. Vítek píše optimisticky. Píše také paní Anna a ta říká, fascinuje mě ta skutečnost, že dáváte tolik filmů na YouTube. To je spousta práce zdarma. Omlouvám se <hým> za tu otázku, ale je to pro nás velmi obohacující. Existuje takové zvláštní ezoterické pravidlo, že když budeš dostatečně dlouho dělat něco, co miluješ a co děláš rád, vesmír si najde způsob, jak tě nakonec odměnit i finančně. Takže já jsem to dlouhé roky dělal úplně zadarmo a teď už nějaké centy za ta kliknutí přicházejí, ale je to v řádech tisíců, takže je to jakýsi příspěvek na ty disky externí a na tyhle věci. Což je pro nás dobrý příslip, že tím pádem budeš muset i nadále točit. <laughs> to si píš. <laughs> Igor, já ti moc děkuji za návštěvu ve studiu, děkuji ti za tvé dokumenty a těším se na další. Já moc děkuji za pozvání a chtěl bych lidem popřát dobrou náladu, aby si hlídali mysl, myšlenky a abychom si společně připomínali, že žijeme v nejlepší době naší země, národa, lidí. Možná, jak už jsme kdy měli. To vůbec není špatné rozloučení a já k tomu přidám, milí posluchači, své obligátní, mějte se hezky a něco pro to dělejte.